Když jsem to teda zamaloval, musíte vidět, já jsem tady dal to vedoucí. Já bych se právě tehdy zamaloval, to je poslední, přišlo. Ještě můžu to natáčet ten rozhovor, nebo to vyjádření, jak to víte? Když žádný nic natáčet nemůžete, tam dole byl poučení. To víme, takže se prosím vás tam na požádání. Můžeme jít teda ven, bez toho člověka na dvorku, tam to je mimo budovu. No, takže nic natáčet nebudu, pane. To jsem pochopil. Já se vás ptám, když se tady nedá nic natáčet, jestli bychom třeba nemohli jít ven, že ten zákaz neplatí, a když jsme to natočili tam. Nemohu. Rozumíte? Nemohu. Dobře, to začíná. Já jsem si to dostal, protože zamaloval, když přišlo nějaký usnesení o odložení věcí, nebo tak nějak se domenovalo, s tím, že trestní oznámení, že mě napadlo justiční stráž tady do nejvyššího soudu, není trestný činem. Tak jsem se chtěl dostat, aby mi to vysvětlil. Takže vysvětlení to žádný nebylo, jenomže to nezakládá skutkou postavu trestního činu. Přitom já jsem za daleko menší skutky stál před soudem, když se to zajímá, jak je možný, že to nezakládá skutkou podstatu. A v případě teda, jestli Petra Zámalová má kvalifikaci soudkyně, že to může vědět. Kvalifikuje policejní orgán. No. A jak to vyhodnotil teda? To rozhodnutí musí být odůvodnitelné, že jo? Nemůžete říkat, že napadení na veřejnosti je trestný činem neveřejnosti, to říká trestní zákon. No, Petra Zámalová trestní zákon. Kdo zná to? Jo. Kdo zná to? Říká to? Říká nebo ne? Ne, jo. Že jsme vytáhli trestní zákon teda? Tak je to jedno. Můžete to odůvodnit nějak prostě to? To máte napsané na ty písemnosti. Tam nic není. Je? Ne, tam je jenom, že se trestný čin nestal, nic jiného. Žádná kvalifikace, žádný posouzení tam není nic toho. Je. No tak ti najděte teda, když... Já budu hledat. Jiříku, to je náhodou, Jiříku, počkej, dobře. Tam máte, já jsem tady zástupce vedoucího, že jste dostal píšenost a tam to máte zdůvodnění. No tam není píšenosti, tam není ani slovo. Je tam všechno. Jiříku, nemáš náhodou tady ten že? Nemá to náhodou. Tam je jedna jediná věc. To je předešená píšenost, která se posílala. No a já se ptám, že to není trestný čin, když to trestný čin je, podle trestního zákona. Říkám, že kvalifikuje, ale policejní orgán. Ale já se ptám proč. A ten to musí odůvodnit musí přezkoumatelný jako. Jsme říkali, že policejní orgán kvalifikuje. Přezkoumatelný to může být státním zástupcem, tam máte to poučení. Četl jste to poučení? Jo, poučení jsem četl. Tak podle to postupujte. Dobře, a mě zajímá vaše vysvětlení, jste tedy státem placení úředníci. My jsme vám odepsali, že jsme to shledali, že to není trestný čin a uložili jsme to. Trestnou. Podle čeho jste to shledali, když trestní zákon říká pravý opak? Protože kvalifikuje policejní orgán. No a já se ptám, jak na to přišel. Ten policejní orgán musí mít nějakou kvalifikaci, musí znát trestní zákon. Policejní orgán to kvalifikoval, to je všechno. Ne, pozor. Vy, když děláte podle zákona o policii, když děláte jakýkoliv úkol, tak vy ho musíte zdůvodnit, musíte ho vysvětlit. Když někoho legitimujete na ulici, tak musíte zdůvodnit proč, jo. Tam jsou ty 3 důvody, že je hledaný, že má zbraně a tak dále. To je to samé, Když tohle je všechno, tak je to nepřezkoumatelný rozhodnutí. Každý rozhodnutí musí být... Ale tam máte poučení, pane, tak jste si to poučení přečíte, postupujte podle toho poučení. Já jsem si ho přečetl. No a já se tam o to vysvětlím, protože vy jste ho vydali to rozhodnutí, u vás je evidentně nepřezkoumatelný, tak se ptám, proč jste ho vydali a jak jste k tomu přišli. A jak to rozhodnutí přezkoumatelný je, to tam máte napsané v tom poučení. Aby bylo přezkoumatelný, musí být odůvodněný. Jako tam žádný zdůvodnění není. Takže podle vás je normální, že napadení na veřejnosti, to znamená, když teďka půjdu ven, na někoho skočím, tak to není trestný čin. Je to tak? Tohle je otázky, vaše vám odpovídat nebudu, to jsou nějaké vaše teoretické úvahy. No, tady mám klasický příklad, tady taky nedokážu to vyřešit, takže... My ten případ vyhodnotili, posoudili a odepsali. Ale otázka je, proč toho tak bylo? Proč a jak? To je ta jediná otázka. Jestliže trestní zákon říká něco úplně jiného. Znovu se odkazím na tu písemnost, kterou jste obdržel. To nic není. Jestli ji máte, taky to přineste, jestli písemnost to obdržela, tak je to tam napsané. Tak to je... Tam je jediná věta, že jste to neshledali. Já se ptám, proč jste to neshledali. Já vám to říkám, že to napsané v písemnosti.
Ale jste vy... Moment, pane policisto, můžu... Ne, vteřinku, jestli můžu, jestli jste říkali, že jste to řekl, jste se na to díval. Nevíte, že na to díval, že nemáte na to, nebudu nic ukazovat vám tady, pane. A nebudu tady poslouchat žádný urážky. Já jsem vám... A teďka můžete odejít, my jsme skončili. Já vám říkám, že odejdete od tady. Já možná vím, že jsem zepíte na staré. Pánové, já můžete jít. Já to tady budu poslouchat takový urážky. Dejte pán odkaz na stránku www.213, si tam poslechněte, jo? Nevím, kde je kam.